Teherán 1943. Sir Winston Churchill slaví své 69. narozeniny. Schůzku představitelů Velké trojky. Výsadek 6 mužů se skočil na území Íránu 70 kilometrů jižně od Teheránu. Fašistická síť agentů byla připravena je přijmout. Se pokusí zmařit němečtí agenti. Celkově bylo úplné informační ticho. Vhodnější moment pro teroristický čin neexistoval. Operace Eureka. V sobotu ve 20 hodin na CS History.